vtipná, přísná, upřímná, tolerantní a milující. Za oblečení. Oblíbenou webovou stránku. Asi YouTube. Jak kdy? A někdy je to důležitý, ale snažím se od toho úplně oprostit a podle mě ideální bude, když mi to bude fakt úplně jedno. Makám na sobě. Toho bude vyšít asi, ale lži, neupřímnost. Auto. Ty jo. Asi nějaký nápad. Určitě jsem někomu čorla nějaký nápad, buď chorošky, anebo pěvecký nějaký nápad, nějakou techniku, něco jsem určitě takového ukradla a to bylo nejcennější. Nějaký den s mým tátou. Začnu se smát a okamžitě jdu k těm lidem a začnu si s nima povídat. To je pro každýho něco jiného. Asi Because I'm Happy od Pharrella Williamse. Babiše. Osud. To já nemůžu vůbec posoudit. To, myslím, nějaký třetí oko nad náma. Asi mám největší strach z toho, že budu opakovat chyby svých rodičů. Jo. Asi nakupování boty, oblečení a dělání blbostí od rána do večera. Ano. Chtěla jsem skočit z mostu. Já jsem neměla. Ano. Párkrát děsivý a ty poslední zážitky jsou příjemný a tak nějak shrnujou to, co prožívám a to, co možná budu prožívat. Kolik vážím, anebo kolik mi je, začínám na to být alergická, ale já všude tvrdím, že je mi 27. 51,5, když si uberu. Chodím do Mekáče občas na dvojitýho číze a to je teda hrozná prasárna. Jo. Nakupováním a mám skvělýho chlapa, takže ten většinou mi řekne, ať už se na to vykašlu, anebo mi pomůže dostat se z toho ven. Jestli, no to je mazec, ty bogo. Kdybych měla křišťálovou kouli, tak bych se jí zeptala, jestli mě má moje máma opravdu ráda. Žádnou. No další život. Někde jinde, s někým jiným.